Dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u finálního partu na hru Just Cause 4 Los Demonios. Je to tak, Los Demonios? Yeah, Los Demonios. Let's do this. This lumberman has been taken over. The Black Hand here are fighting a losing battle. Can't let those creatures win, Rico. One less. Jaký toť překvapení. Někdo, kdo není main character, prohrává. Jo, co tohle je? Štípla to aspoň? Nope, zase že ne. Fuck! Hlap, no, je tam tu výbušnilo? Nope, asi ne. Oh, okej. Okay. Oh, no, fuck you! Tak jo, kde tady ještě jsou? Ah, tady. I see. Oh fuck. Okej, okay, tady se by teda stačilo. Jdeme. Los. Oh, for fuck's sake. Co, stačilo to, nebo ne? Zase, že ne. Fucking hell. Tak. Alright. Co bychom měli? Ale tu ještě máme... tady jen si věcičky. Je to OK. S těma vím, jak si s ním mám poradit. Ale přišel jsem. No, dobrý. Myslel jsem, že zase dělají tam ten bullshit, kdy se přeměnil v kamikadze. Naštěstí ne. A je zpátky. I see. Tak. Hej, nahoru mrcho. A vidíš to. Vítečně. Fuck off. Dobrý. God, ale teda tohle. Tak, hajzlu s tebou, potřebuji mířit. God damn it. Ha? Fuck, mě došla ta broka. To je nemilé, abych řekl pravdu. Oh well. Budeme si host muset vystačit s tím, co máme. Ne s tím, co chceme. Oh, fuck off. Dalej, zatraceně. Ten recovery time, ten je strašně mrňavý. Tak jo, přivoláme si teda další broku. Quick drop, ano, děkuji. Teda broku. Další kuši, je. Yeah. A ještě drona, sure, proč ne? Shouldn't have messed with me. Huh? Oh, hello. Oh, never mind. To jsme ani nemuseli volat. Oh well. Tak, přestaň pičovat. Děkuji. Hej, rotočák. Nice. Jo, který z nich chceš ty? Náš dron, který v okamžitě hoří. Fun. Přesně tohle jsem chtěl. Tak. Dobrý, ještě ten uprostřed. Nice. Tak jdeme na to. Ten je... Oh shit, ono je tady, já myslel, že... Če je tady? Huh. Ok, so... Please. Ok, nice, to je první. Je druhý. Dva, tři. Fuck, nestihl jsem to. Jo, ještě tady. Držitě s tebou. Madře, fakře. A? Co tam se děje? Proč to nejenom svítilo červeně? Au. Okay. Extermination available. The fuck?
And that's the last of the infestations, Javi. Have you found a way to destroy that thing on the island? I have. I'll meet you near Isla de los Anillos, and we can finish this. Tak jo. Los Anillos. Where does it be? Oh, fuck. Samozřejmě, že to je co nejdál od jakýhokoliv fast travel stationu. Jak taky jinak, že jo? Ok, Haragane, což na řadě. Alright, tak toliko to je odsaď. It was an honor to fly you, Hefe. No, nej, to zrovna dvakrát nejblíž. Vážně si během té doby, co jsme sem letěli, nemohl ten jetpack trochu odpočinout. God damn it. Ale ta báň tady je o dost větší, což jako jej dává smysl. Konec konců pochází to z toho ostrova. Alright, jo Javi, jsem tady, což tu ty? Já doufám, že jo, jinak budu zklamaný. It got bigger. See. I've discovered how to make the Uchasunku vulnerable. Its tendrils are entwined within the island's rings. So, we move the rings again. Precisely. But first, we must raise them. I need to get back to that switch you used. Contact me when you get there. Okay. Ale že zase nepoužívali ty obrázky jako předtím. Zajímavý. Alright. Jo, troška munice, děkuji. Děkuji převelice. Yes, něco mi říká, že vrtulník bude nejvhodnější volba. More Black Hand. Maybe they can be a distraction. There'll be food. Pozitivní pohled na věc. Do you think Simone is still alive? Bullshit. I doubt it. Ten je mrtvej. Think it would be better for him if he were not. Ledaže by se nějak spojil s tou what the fuck? S tou bullshit věcí a byl by z ním finální boss fight. Což pochybuju. Protože to takhle začalo hořet. The fuck? To se tady len z toho ostrova stal bermudský trojúhelník, fucking Solíský kruh, nebo co? Cokoliv sem přiletí je najednou zničený, protože fucking EMP, či což? Oh, piss off. I'm here. Raise the arches. Raise the what? I command you to rise. Žádný skurvený snipři. Žádný skurvený kamikaze. Yeah. Oh fuck. They're up. Move one of the arches. You'll dislodge the tendril. Jak jsem již řekl, žádný kamikaze, prosím. Jo, kterým směrem? Nebo je to celkem jedno? Ne, fuck it, prostě tímhle. Oh yeah. Yeah. A ještě kousek, proč ne? A dobrý, to je v uvozovkách friendly sniper. V uvozovkách, protože well, furt je od Black Hand. Sounds promising. Yes. Fuck you. Oh fuck. Another tendril trying to protect itself. Destroy whatever growth you can find. Chceš mu zničit? Alright, tohle. Tak, bum. Zatracený tanky. Jak to, že moje 3000 lestrák už je nemůže zničit? Co to je za bullshit?
Alright, teď trochu víc serióznějíc. To je sakra tamto. Ej, musím to zničit. Dobrý. Se, fuck, to je další Big Gustav. Tak pojď, kabum, kabum, kabum. Dobrý. OK, to je další Gustav Gun. Hele, něco malo jsme trefili. Snad to doděláme. Nice. Jako menžu tu, nice. Fuck, všechno vedle. Oh well, oh well. Jo, další tank, easy. Není tady nějaký weak spot, který musím trefit? Vážně, no tak. OK. Taktický speed boost. Well, jedna raketa se trefila. Zkuste mi to popřít. Nice, nice. Teď konc. Seš na řadě ty, fakře. No pojď ti parchante, no pojď. Výtečně. What the? Oh shit, tak on je vážně na finální boss fight. You were right. He'd be better off dead. I have no great love for that man, Rico. But please, destroy whatever he has become. I will, Javi. Okay. How? Oh, nějak takhle, řekl bych. Nice. Oh, fuck. Alright, co se došla kuše? Že... Oh, what up, nemáte tady čeru náhodou náboje? Ha? Shit! Ty za straní kamikaze, fakt že jo. Jo, ty který... Vyra, tady je bedna. Skvělý, to přesně potřebuju. Fuck off, den. Jebat. Pro kulomet, nebude cool. Oh yeah. It's ass kicking time. Nejdřív tady ten potravný flak. Ne, tak to není flak, to je tank. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, stavej, stavej. Že raketky, ty máš hrát, přece ne? Ok, ale tady mám si potravný tanky věci. To psí prdele. Je, proč mám takový pocit, že se teďko zregeneruje na plnou sílu? Jenom takový odhad? Yeah, whatever. No jo, no jo, zabiju tě. Madře, fakře. What to? Tak. I will, Javi. Myslíš tím jako metaforicky nebo doslovně? Disgusting. Ha? Kdo? Jo, ty. Ne, žádná komikace. Děkuji. Dobrý, dobrý. Nice, tak se mi to líbí, až na ten skurvený flag. Aspoň, že takhle krásně svítěj. No zase jo. Fuck off. Dalej, parák. Potřebujeme střílet, Rodriguez. God damn it. Je potom. Fucking hell. What the. Nemohlo to vážně padnout do toho voka? Mě by to docela pomohlo. To jo. Dobrý. Rychle nabij. Nabij. Dobrý. Teď konc. Žrakety parchanty. Jeden. Ha,
Ach jo, furt to žije. No nic, tak letíme. Tady otevřu očko, výtečně. Jo, ještě kousek. Time to die, you disgusting piece of shit. Yeah, I like it when he swears. So what? Ovina, perfektní timing. Neřekl mi, že ještě žije. Že mu nezbylo jedno skurený hapko? Samozřejmě, že ne. Yes. I was the idiot. He's gone. What do we do now? Never speak of this again. Why would we? Yeah, to zní jako dost dobrý začátek. Tough luck. Lost contact with enemy. Regroup. Huh. Alright. Demon egg. What? Proč bych kurva chtěl demon egg? Z toho akorát drpnou ti faktří, co mě potom budou chtít zabít. Ale takže bychom přišli na nějaký způsob, jak je domestikovat. Tak jo, no, každopádně, dámy a pánové, tady něco teda bude už všechno pro, well, tohle DLCčko. Já doufám, že se vám DLCčko líbilo. Jestli jo, tak i zanechte like, to vždycky rozhodně potěší. Já se s váma uvidím, doufám, se nejdřív u toho příštího a finálního DLCčka, který ponese název Danger Rising. Takže jo, to zní jako něco, co by rozhodně mohla být sranda. Takže i na co se můžete tedy těšit, zatím se mějte a naserte si.